Děkujeme. Vybač se, nebude to mít lepší jak výzadko. Pane, nebojíte se, jak se krásně děvčata usmívají. Stojí za to. Děkujeme za účast. Až se otočí teda. Děkujeme za účast. Děkujeme. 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 Ondřej, vem je taky holky. Sýr. Čtvrté místo, těsně pod bednou. Jste to v muži? Tak a bereme bednu. Třetí místo, Semín. Hezky pěkně! Výborný.